Dobrý den, vítejte u dalšího dílu života na Vysoké škole, na Vysoké škole technické a ekonomické v Českých Budějovicích. Dnešním dílem vám povíme o tom, jak bude probíhat třetí kolo přijímacího řízení, povíme vám o některých akcích Studentské unie a také vám ukážeme, že praxe nemusí být jenom v laboratořích, ale můžete ji konat třeba i v různých firmách. Své poznatky v praxi využil i Milan Talíř. Připravil a zrealizoval miniaturní ledničku z 3D tisku. Ty přípravy nebo samotný ten proces té výroby trval okolo 2 měsíců od toho samotného konstrukčního návrhu až po tu samotnou realizaci. Ten samotný nápad vzniknul u mého vedoucího, kde jsem dělal praxi u firmy Výkres, kde vlastně vznikl nápad dostat ke konečnímu zákazníkovi ten chladící stůl, byť ve zmenšený podobě. Stačí připojit do sítě a za chvíli je váš oblíbený nápoj vychlazený. Na tomto projektu jsme zároveň pracovali i s týmem 3D tisku, který se podílel vůbec na tvorbě té samotné konstrukce toho chladícího stolu a jsem rád, že vůbec došlo k tomuto propojení mezi školou a tou podnikatelskou sférou, že jsme byli schopni vůbec zužitkovat některé ty znalosti do té praxe. Na léto připravila Vysoká škola technická a ekonomická v Českých Budějovicích další možnost přihlásit se ke studiu. Třetí kolo přijímacího řízení budeme vypisovat, nebo máme vypsané od 1. července do 31. 8. a probíhá jako předešlé dvě kola bezkontaktně. Tam jsme zachovali stejný formát toho přijímacího řízení. U bakalářských programů je třeba podat přihlášku, zaplatit administrativní poplatek a doložit maturitní vysvědčení. Co se týká uchazečů o magisterské studijní programy, tak tam je prvním krokem opět podání přihlášky přes informační systém, uhrazení administrativního poplatku, doložení diplomu, úředně ověřené kopie, certifikátu z anglického nebo německého jazyka a tím pádem v podstatě mají uchazeči možnost přijít k zápisu. Pokud uchazeči nejsou ještě úplně rozhodlí nebo uvažují nad studiem na vysoké škole, určitě doporučím podat si přihlášku, kouknout na naše různorodé studijní programy, které určitě nesou nějakou perspektivu a jak razíme to naše heslo, s náma se v praxi nestratíš. Pokud už jste na VŠTE přijatí, pak se můžete těšit na zahajovací akci pro všechny studenty prvních ročníků. Úplně na začátku máme pro první ročníky seznamovací kurz. Máme ho od 3. do 6. září. A jedeme vlastně na Lipno. Už je to tradiční asi 6. nebo 7. rok. Máme tam pro prváky vlastně připravený spoustu teambuildingových a seznamovacích her, sportovní aktivity. Jeden den nás navštíví pan rektor. Máme pro ně informační takovou chvilku, kde jim povíme o škole, jak to vůbec na výšce jako chodí. Studenti se seznámí s ostatními ze všech oborů. Informace dostanou takzvaně z první ruky a zahájení studia je pak pro ně mnohem jednodušší. Seznamovák není jedinou akcí, která se v září uskuteční. 8. září nás čeká nadační běh, který se přesunul z jara a bude to vlastně od 4 hodin tady start v areálu školy. Běží se 6 až 7 kilometrů a vlastně celý výtěžek a startovní putuje na podporu psího útulku Pes pro život, s kterým vlastně spolupracujeme už několik let. Loni se běhu účastnilo přes 100 lidí a organizátoři doufají, že letos poběží pro dobrou věc ještě víc studentů i veřejnosti, včetně dětí.